rovněž založen a postaven během první poloviny 13. století. Rožmberk byl přestavěn celkem dvakrát. Nejprve v době renesance, to bylo v 16. století, a o přestavbu se postarali ještě Rožmberkové. Z té doby pochází zgrafitová výzdoba vnějších fasád a malby na hodinové věži. Nejznámější česká bílá paní Berchta z Rožmberka. Ta měla velice smutný osud. Provdali ji totiž za Jana z Lichtenštejna a ten očekával, že s ní vyžení také velké věno. Věno ale dostával pouze pomalu a tak se ke své manželce nechoval zrovna nejlépe. No a ona si velice stěžovala v dopisech k domu otci, jak se k ní chová, a i jeho příbuzenstvo ji nemělo rádo. Berchta dokonce psala domů, že tchýně se jí snaží otrávit. Místnost dále doplňují 7 obrazů. Na nich jsou alegorie 7 planet známých na začátku 17. století. Ale nehledejte na nich nebeská tělesa, protože každou planetu tady představuje socha jednoho antického boha. A nehledejte na nich Zemi. Tu tenkrát nepovažovali za planetu, ale za střed vesmíru. V místnosti jsou nepřehlédnutelná kamna. Jsou to nejstarší kamna na celém hradě, pocházejí už z roku 1594 a původně se do nich přikládalo z další místnosti. Jenomže od 19. století není třeba hrad vytápět, sloužil jenom jako muzeum, takže kamna už dávno nejsou funkční. Místnosti ukazují, jak žila rodina Jiřího Jana Jindřicha Bukvoje v polovině 19. století. Rožmberk tenkrát sloužil jako jejich letní sídlo. Nacházíme se v salonu. A takovém salonu býval téměř pokaždé k vidění klavír. To proto, že v 19. století patřilo k oblíbené zábavě sejít se u klavíru a společně si zaspívat. Když je součástí prohlídkové trasy soukromé pokoje a když na ní vystoupáte, otevře se vám výhled do údolí řeky Vltavy, která obtéká hrad ze 3 stran. Pode mnou je městečko Rožmberk s kostelem svatého Mikuláše, na kterém můžete spatřit také červené 5listé růže patřící Rožmberkům. Nad městečkem Rožmberk potom můžete vidět šibeniční vrch, kde stávala rožmberská šibenice a její podezdívka je tam dodnes k vidění. Nejen z anglické věže se otevírají úžasná panorámata na údolí Vltavy. Zvláště v létě je Vltava vyhledávanou lokalitou pro tisíce vodáků, kteří splouvají z Vyššího Brodu až do Boršova nad Českými Budějovicemi. No a někteří z těch vodáků, zvláště ti, kteří dorazí v červenci nebo srpnu, navštěvují na hradě i katovnu, kde si mohou poslechnout historii hrdelního soudnictví. No a tu tady máme i proto, že Rožmberk měl hrdelní právo a s tím souvisí i šibenice, jejíž pozůstatky jsou na tom kopci ve směru na Vyšší Brod.